Vaše jasnosti, jestli dovolíte. Poníženě prosím. Společně se ukláníme. No. Ne! Máme tu k podpisu pár důležitých listů. Uvidíme! Zase došlo péro. Jo. Díky. Ach jo, Amálie. Tady chcí pes. Jo? Co myslíš? Jaké je to být starou panou? No jasnosti. Jak já to mám vědět? Já přece ještě nejsem tak stará. Našetří, no něco mám, ošklivá prej taky nejsem. Já myslím, že to chce jít víc mezi lidi a potom se snad vdá každá, nebo ne? Ty zajisté, princezno. Pokud to vše budete. Pane? Ah, promiňte, zapomněl jsem se představit. Školácká chyba, kterou samozřejmě prince... Ah, tak promiňte, okamžitě napravím. Princ, inženýr, Horáček. Promiňte. A vy jste bezesporu ta mechanická hračka. Promiňte, princezna na klíče. Ovšem, taková vzácnost se vyskytuje v poměru 1:1. A vlastně 5 trilionů. Což značně převyšuje počet obyvatel naší planety. To tedy znamená, že princezna vlastně neexistuje. Ale... Ovšem, princezno, vy jste. A právě proto, kromě jiného samozřejmě, vás chci požádat o ruku. Jsem totiž blázen do mechanických hraček. Ve svém volném čase dokonce sám vynalézám, pardon, promiňte. Tak. Nuže, váš názor. Tak vy jste princ inženýr Horáček? Osobně. Já jsem o vás četla ve sborníku technického muzea. Já totiž taky šíleně miluju techniku. A to mechaniku. A rotory a motory. A vůbec. Tak já si vás teda vezmu. K letě. Slečno guvernantko, oznámte laskavě naše rozhodnutí princezním rodičům. My se zatím budeme věnovat, pardon, dovolení, technice polipku. Ano. Vaselina.